Bez pochyby nejhloupější živočišný druh na naší planetě. Přesto jsme ale očividně spojeni se svým opičím původem. Před miliony let jsme byli opicemi a prožívali jsme v Africe své opičí životy. Jak jsme se mohli proměnit z čehosi takového v tohle? Co se stalo? Co nás zavedlo na cestu směřující ke vzniku člověka? K evoluci? Jsou to obtížné otázky, ale dnes se na ně konečně učíme odpovídat. Před více než 6 miliony let jsme učinili první krok k oddělení se od opic. A před 3 miliony let jsme mohli sledovat, jak se v jednom malém tvorově vypadajícím více jako šimpanz než člověk začíná vyvíjet náš dnešní velký mozek. Víme, že po miliony let žilo vedle sebe na této planetě mnoho různých člověku podobných individuí. Až jsme zde jednoho dne zůstali jenom my. Evoluce. Dobrý večer, Prahu! Come on.
každé to cítím. Pozáci na dohled a to vím, za čím svítíš. Teď to nepoznám, asi jsem sám. Tak vám to není splatný. Protože já vám řeknu něco, co jsem ještě nikomu neřekl. Je vás tady hodně. To je fakt. Já jsem kdysi dávno vyslechl historku jednoho kamaráda z kapely v hospodě. Nebylo tak moc hodin, ale my jsme ještě v té době nebyli zvyklí. Takže bylo asi tak 21:00 a on mi, co mi svěřil. A já myslím, že už je to nepamatuje od té doby, jo. Ale že já jsem si to zapamatoval a potom v pravý čas jsem napsal takovou jednoduchou stupidní písničku, kterou se teď dáme spolu, jo. Adu. Jsem skoro panic, nešel bych, jediný, výlek děl, v hlavě, chcete mi povídat? Yeah.
síla, to je taková strašná síla. A nechci mluvit o tom, jak jsi krásná. Už vůbec nechci říkat, že nemám slov. Jak se zkoupí mě a se bezpačí. Dám všechno, co mám, za 9 minut s tebou. Všechny komouše, co sedějí od stola až nahoru v politických funkcích ve státní správě, bych je chtěl poslat do prdele. Máte rádi ano? Máte rádi ano? Díky. To je stará píseň, kterou vám zahrajem, kterou jsme mysleli, že budeme hrát jenom těsně po revoluci a bohužel tyhle ty komouši, bohužel komouši ze Slovenska a jiní estéváci nás do dneška tady ovládali. Abyste to vyndali ven svý kapsy, jestli to jsou klíče nebo peněženka, a takhle to hodili na sebe 10 metrů. Ne, to byl jenom pokus o vtip, který nevyšel, ale myslel jsem to konkrétně takhle. Jestli máte v kapse něco placatýho a dá se to zmáčknout, tak to vydejte. Pevně sevřete v ruce, dejte vysoko nad hlavu a dělejte pohyby sem a tam, sem a tam. A tady odtud spody a je to opravdu krásný pohled, jako vidná obloha. Co myslíš, Michale? Je to tak? A má to ještě jedno úskalí, protože vy těch placatých věcí po kapsách máte daleko víc. Zvlášť někteří tam, kde je tma. Takže bych vás chtěl poprosit o takovou zvláštní věc.
To světýlko se namíříte sami sobě do obličeje, takhle zblízka, a my vás uvidíme. Moc vás prosím, kdybyste to mohli všichni udělat. Teď je tam nahoře. Jste v úplný tmě, aby jsme viděli ty vaše krásné hlavy. Super. A to není všechno. Jestli vedle vás stojí někdo, kdo to ještě neosvítil, tak to vemte a agresivně mu posvíte do obličeje. Aby to už vyndal a našetřil tu baterku. Protože ta O2 arena je opravdu krásná. Takže úplně všichni to dejte nahoru. Poslední píseň se jmenuje Dotknu se ohně. Thank you.